vítám na mém kanále a u mého nového videa, který bude v trošičku netradičním formátu, než jste na mém kanále zvyklí. V dnešním videu bych vám chtěla dát tipy na nějaký zdravý, rychlý recepty, protože si myslím, že zdravých receptů nebo alternativ nějakých klasických receptů, které jsou trošičku zdravější než třeba ty klasické recepty, na které jsme zvyklí, určitě není nikdy dost. Takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit, že ho oceníte, že vám bude užitečně, jak už jsem teda říkala. No a já se jdu teda rovnou vrhnout na první recept. První věc, kterou budeme dneska vařit, je těstovinový salát. Tou hlavní ingrediencí jsou teda, jak už jsem říkala, těstoviny. Můžete použít, jaký chcete, ale kdybych měla těstoviny vybrat já za vás, tak bych určitě volila nějaký celozrnné těstoviny. Tyhle ty těstoviny jsem teda objevila nedávno, úplnou náhodou, stály nějakých 70 pencí, což je míň než prostě nějakých 30 korun, takže opravdu to je důkaz toho, že takovéhle věci se dají koupit i levně. A nemusíte pro ně chodit do nějakých extra speciálních obchodů. Jedná se teda o těstoviny, které jsou obohacené bílkovinou, takže když si je teda uvaříte, tak je tam vyvážený poměr těch sacharidů a bílkovin a nemusíte třeba potom tak složitě ty bílkoviny nahrazovat. Jedna porce se teda bude skládat ze 60 gramů těstovin, což si myslím, že bohatě stačí. No a já se jdu teda napustit horkou vodu do hrnce a začnu je teda vařit, nakrájím tu zeleninu, no a vy se teda koukejte. Už se vařejí, můžete je za mnou vidět. No a já mezi tím teda teďka nakrájím a připravím tu jednotlivou zeleninu. Pokud nemáte rádi výraznou chuť cibule, tak je úplně skvělý si tu cibuli nakrájet a dát ji do nějaký mističky, kterou naplníte vlažnou vodou a necháte to chviličku, takových 5-10 minut stát, potom tu vodu z toho scedíte a tu cibuli díky tomu zbavíte takový ty ostrý chuti a takového toho opravdu silného zápachu. Takhle teda vypadá ten zeleninový základ. Teďka tam teda ještě přidám pepř a sůl a potom už tam teda přimíchám ten tvaroh a nakonec tam teda přidám ty těstoviny. Já jsem se tam nakonec ještě teda rozhodla přidat trošičku tady toho odpíšněného balkánského sýru. Můžete klidně tenhle ten krok vynechat, pokud na sýry moc nejste, ale pokud chcete trošičku ještě ten salát těstovinový doladit, tak doporučuji. Omlouvám se, pokud za mnou teda někde vidíte hordu nádobí, musím to teda teď všechno uklidit. Takhle teda vypadá hotový salát, tohle to je jedna porce, tohle to je druhá porce, kterou já si teda zadělám a nechám na zítra. Kdybyste chtěli, tak si k tomu samozřejmě můžete udělat třeba plátek kuřecího nebo plátek nějakého krutího masa. Já sama jsem si k tomu teda chtěla udělat plátek takový masový náhražky od téhletý značky Quorn, ale bohužel teda už jsem všechny ty filety snědla a už mám v mrazáku teda jenom tyhle ty kostičky. Jako další pokrm nebo jídlo si spolu připravíme takovej dezert, který se bude skládat z tvarohu, bude tam i trošičku cottage sýru, budou tam jahody, přidáme tam trošku proteinu. A kdybyste náhodou neměli protein, který teda budu používat jako ochucovadlo a sladidlo tady k tomu dezertu, tak rozhodně teda můžete použít třeba stevii. Mohli byste samozřejmě tenhle ten dezert připravit třeba i přes noc a udělat si takovou sladkou snídaní. Mohli byste třeba do toho proteinu zamíchat trošičku chia semínek, nebo na to můžete třeba na
nastrouhat nějakou hořkou čokoládu. Záleží, jaký příležitosti byste tohleto připravovali. Já si to dělám jako takovou sladkou svačinu, takovou sladkou tečku a naprosto to miluju. Hlavně teda využívám a teďka toho, že je sezóna letní a máme sezónu jahod. Pokud máte hutný tvaroh, tak se ho nebojte trošičku naředit a rozmixovat s vodou. Ono to nezmění chuť, ale změní to tu jeho konzistenci. Potom tady mám připravený cottage sýr. V Česku není moc zvykem ho jíst na sladko. Tady se to teda ale prodává docela často, že máte třeba namíchaný cottage sýr s ananasem, s borůvkama nebo jahodama. Takže ho přidám i do toho dezertu, ale opravdu jenom malinko, jo? Tak opravdu se neděste. Já si nejdřív jako první odměřím teda ten tvaroh. Vyklopím si ho do mističky, trošičku ho naředím vodou, protože chci takovou spíš řidší konzistenci. Potom do něj teda přimíchám tady trošičku toho cottage sýru a potom tam teda ještě přimíchám právě tenhle ten proteinový prášek. Potom celý přendám do misky a ozdobím jahodama a budeme podávat. Mám hotovo. Tenhle ten recept je teda takovej pro musouny nebo třeba pro návštěvy. Já si teďka sníst na ten desert, no a za chvilku si teda ukážeme další recept. Dneska si společně připravíme takovou moji verzi anglický snídaně. Mám tady tenhle ten zajímavý produkt, který jsem nedávno objevila. Jedná se o vegetariánský klobásky, které jsou opravdu extrémně bohatý na bílkoviny. Potom tady mám houby. Mám tady cibuli a mám tady vajíčko, rajčátka, takže to nejdřív všechno nakrájím, potom to všechno orestuju a osmažím to vejce a budu to potom teda podávat. Tady už jsem si předpřipravila teda tu zeleninu, kterou budu vařit. Mám tady nakrájený nahrubo houby, potom takovýhle měsíčky z cibule, rajčátko, mám tady špenát připravený. A tady mám teda ty mražený fazolky, který teďka dám na chvilku do mikrovlnky, aby se trošičku rozehřály, protože je potom budu přidávat do tady ty zeleninové směsi. Mezi tím, co se mě teda smaží ta cibulka a všechny ty ostatní věci, tak si teda připravím tady ty klobásky. Mám teda hotovo, vypadá to teda takhle, tady mám ty dvě klobásky, vegetariánský, potom tady mám spousty zeleniny a jedno vajíčko. Já si to teďka sníst a pokud si tohle to budete připravovat taky, tak vám přeju dobrou chuť. Jako další a zároveň poslední jídlo nebo recept v tomto videu si uvaříme zase těstoviny, takový lehký těstoviny, úplně ideální na letní období. Na tenhle recept budeme teda potřebovat trošičku odkrojený brokolice, potom tam ještě přidám tady cuketu, ale zase je to všechno dobrovolný, nemusíte tam dávat úplně všechny ingredience, nebo si tam můžete přidat nějaké své speciální ingredience. Budeme tam přidávat rajčátka, houby, potom tady mám trošičku tohodle odlehčeného pesta a zase teda budou v tom tyhle ty těstoviny, no a potom tam ještě přimíchám špenát. Všechno si nejdřív nahrubo nakrájím a potom začnu opékat tu cibuli, potom k tomu přidám tu cuketu, přidám k tomu houby, přidám k tomu rajčátka, taky tuhle tu brokolici, nakonec tam teda přihodím ten špenát a nakonec úplně do toho přimíchám tyhle ty uvařené těstoviny a zamíchám do toho tohleto pesto.
brokolici nebudu vařit, ale dala jsem ji takhle do mističky, přidala jsem tam trošičku vody a teďka to dám do mikrovlnky. Já mám hotovo, můžete vidět, že i když teda ty porce všeho, těch těstovin, ty zeleniny vypadají opravdu jako maličký, co se týče gramáže, tak vlastně z tohohle receptu vyčarujete takovouhle misku plnou těstovin. Kdo chce, tak si na to může třeba přistrouhat parmazán nebo jakýkoliv jiný sejra, to je úplně na vás. Já si to teďka půjdu sníst a zároveň se teda s váma rozloučím, protože tohle to byl úplně poslední recept, který jsem s váma chtěla dneska sdílet. Tohle to video bylo úplně jiný, ještě nikdy jsem žádný takovýhle video nenatáčela na svůj kanál. Když nějaký podobný recept, který bude zdravý, vymyslím a mohl by se vám líbit, tak vám to určitě ráda natočím, hlavně když by se vám tahle ta forma líbila, což mi teda musíte rád vidět dolů do komentářů, ať mám nějakou zpětnou vazbu. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí tohohle videa, za každý like, za každý odběr mýho kanálu i za každý follow mýho Instagramu. Pokud byste nějaký tyhle ty recepty vařili a zkoušeli sami doma, tak mě nezapomeňte napsat, jak vám to chutnalo, nebo mě třeba označte na Instagramu, ať vím, že jste něco podle mě vařili. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!